Dejme vás lidi, vítejte u nového videa. Tentokrát se zaměříme na fotbal. V českém jazyce se tomu říká kopana. To je o to, že jeden hráč ze Spojeného království Anglie, Skotského virusu a Severního Irska dvakrát během hej fauloval. Jedná se o Glena Kamaru. To já doufám, že to čtu správně, nejsem si jistý, jo. Tady to není zrovna v prvním pádě. No, prostě dostal dvě žluté karty. A za dvě žluté karty je červená karta. No a to znamená pochopitelně vyloučení ze hřiště, prostě za hej. No a zpátské děti reagovaly na tohoto hráče, fauloval a prostě vypískali nebo vybučili, už nevím, co přesně. A prostě. Těm západním politikům se to nelíbilo na školy je z rasismu, i když ty naše děti chtěly jenom fair play, tedy jak to nazvat, čestnou hru, nebo prostě fair hru, poctivou hru, prostě bez faulů a tak, prostě uznejte, že šlo o fairost. A prostě ti západní politici, jak se zastávají těch opálených lidí, tak je to vyložený rasismus, takže ne my že bychom byli rasisti, ale ti západní politici jsou rasisti. Trochu jiný rasisti, prostě v jiném slovo smyslu, ale prostě měli by se nad sebou zamyslet, než něco plácnou. Ostatně, jak to říct, prostě odsuzuji Spojené království Anglie, Skotska, Walesu a Severního Iska za rasismu a tato země by měla být Vyloučená z fotbalové reprezentace, protože jak je vidět, tak nespektuje fair play, neboli čestné hraní nebo čestnou hru, nebo jak to mám nazvat. No a zbytek si domyslete sami. Doufám, že jste to pochopili, tak zatím.